To je jenom řové. Ne, s Marianem, já ani víš, pošlu. Jo, ten Peugeot ten jenom křičí. Ale jako jede. Co to má za motor? 2 litr, 16 ventil. Jako jede to, no, tak. Ale ropa je ropa, koukej. Mára mu dá 3 auta. Došel benzín zase. Žere to 300 na 100. Tohle jede jak debil. Fakt? To malý. 1.6, víte? To jsem měl práska Lexa. Dal mi asi do půlky náskok, říkám, ty pičo, já to vyhraju, vole. Tam zadunělo, vole. Proletěl kolem mě, že mě málem spouknul ze silnice, ty vole. Aha, já natáčím to, to je pěkný záběr, asfaltky. To je debilní foťák, děcka. Jo, už nějaký jede ten, a to jak mu dává? Má 1.8 turbo, ne? Tu A3 to vypadalo. Bych to tak typoval. Kombi souboj.